Čili vítejte u nového videa, dneska se podíváme na Overwatch a jdeme na to rovnou z fleku. Tak to. Office, takže bum bum bum. Jdem skipovat rovnou ze začátku. Jo. Nezapomeňte lajkovat, shareovat, subscribe. No je brovat, psat do komentářů, co byste chtěli třeba za hru, jako GTAčko můžu, jak budu mít po raní, což mám dneska a zítra, tak teoreticky zkusím něco natočit, takže jo. A, protože tam mám vlastně roztočený to, jak si vydělat. Tak na točit druhý part. A meanwhile já jdu vejtit na tak co bude něco zajímavého na dustu. Pojď prášku, pojď. Doufal jsem v něco normálního, ale tohle to je set. Tak jdem dál, třeba něco lepšího. Zase je tohle, to jsou rychlé věci. Prosím, ať tento se netočí a je to trochu těžší poznat. Inferno mapa, třetí poslední Overwatch tohoto videa. I'm scared. Counter terrorists win. Okay. Netočíme se, ne? Znám kabanku. Máme 15 zase, znám kabanku. Je to trifaja. Minimálně warning. Připravený pro P20. Zaseli to trifaja. Mám se skočit do svého molotovu, protože blbec. Ok, takže... Zatím ukazuje jenom wallhacky. Taky není zrovna to nejlepší. Enemy number one is Griffin. Máš bombu, kam jdeš? Skriptuje muž na skákání. OK, ale tady tenhle má něco víc, Flashu. Že jsme zapli dva. Víme, že dvou. Musíš vědět, že je to bezbudečku. Trochu jsem tu bombu, no vidíš. Jsi prostě jak. Trochy, už jsem ti tam začíná hádat tady trochu aimlock. Deploying flashbang. Diffusing. Jo, takže máme všechno. Až natočení, tak mám všechno, což jsou stejně 3 ze 3. Jestli ukáže ještě nějaký grief, tak... bude rovnou úplně všechno. O, invade od IG. Ještě zrovna tak asi. Okay. Díky za sledování u dalšího videa, se uvidíme mezi čas, si užijte volna jejich dnů a zatím...